Rukolíbám dámy, poklona pánové. Je před námi další díl šáku. Takže neváhejte, pohodlně se usaďte, právě začínáme. Když jsem se zranil, tak jsem prostě věřil ve své schopnosti, že se dokážu vrátit i v tom stylu, ve kterém jsem byl zvyklý hrát. A tak vůbec, mě vůbec jsem nepochyboval o tom, že bych ten fotbal neměl zvládnout, nebo neměl bych se posunout ještě na další level, ale musím říct, že v Boleslavi se to by mě zlomilo a tam jsem jako osoby poprvé v životě začal pochybovat. James Madison dá svůj uh, den, vlastně, jak, je, jak, jak, vypadá a pak vidíte, že sedne do Lamborghini Urus, že prostě vidíte tu jeho šatnu, ten barák, prostě má tento život a ty kluci tohle to chtějí taky, jenomže spousta kluků si neuvědomuje, že oni na tohle to ještě, ještě bohužel nemají, ale oni to chtějí co nejrychleji, protože jako v dnešní době všichni chtějí všechno strašně rychle. Ani dnešek nebude výjimkou, to znamená, že začneme jako obvykle, tedy krátkým videem, domácím úkolem, který pro vás připravil můj dnešní host, který už sedí v červeném křesle. Dobrý den, ahoj všem. Přemýšlel jsem nad tím, jak domácí úkol a říkal jsem si, že když je moje nejoblíbenější část ne ráno, tak vám ukážu, jak vypadá to moje a za chvíli už se vidíme ve studiu, tak snad se vám dnešní ušák bude líbit. Můj dnešní host, Roman Polom. Dobrý den, Romane. Dobrý den, děkuji za pozvání. Uh, jsem rád, že jste ho přijal a hned na úvod se zeptám, kdy jste si naposled kopl do fotbalového míče. Uh, do fotbalového míče jsem si kopl naposledy, nebude to tak dlouho, protože vlastně v zimě máme takovou tradici s mými bývalými spoluhráči a kamarádama, že se potkáváme a vždycky se hrajeme uh, takový povánoční fotbálek, takže tam jsem vlastně hrál naposledy. A bylo to úspěšné? Žádný zranění, nic? <laughs> uh, myslím si, že to bylo úspěšný, jako cítil jsem se velmi, velmi, dobře, až jsem byl sám ze sebe překvapený, protože fotbal už nehraju a ani nechodím trénovat nebo něco podobného, co by se týkalo fotbalové činnosti. Takže jsem se cítil dobře, měl jsem z toho dobrý pocit, uh, Zjistil jsem zase, že mám ten fotbal fakt rád a že je to strašně příjemné si takhle zahrát s klukama, se kterými jsem, jsem se potkával celý život. A, a vyhráli jsme, takže, takže spokojenost. Kolem fotbalové kariéry se budeme určitě motat na začátku našeho povídání. O vás se vědělo, že patříte mezi nejtalentovanější hráče své věkové kategorie taky jste začínal na Spartě, prosadil jste se dokonce do kádru a kdo to může říct? za Těch lidí za stolik není, když vezmete počet zájemců. bylo to rozhodnutí pro fotbal naprosto jednoznačný, když jste byl malý? Neměl jste ještě třeba jo, a hokej nebo něco jiného? Já mám taťku, který byl velmi úspěšný spěrač, dostal se i na olympiádu. Vlastně kdyby jsem dokázal to, co on ve spírání, já ve fotbale, tak vlastně dnes do konce života nemusím už nic dělat. Takže, takže jsem trávil spoustu času s ním na tréninkách a podobných věcech, ale teďka mě nikdy do, do fotbalu nenutil, teda do fotbalu, do spírání a a já ten fotbal si mě našel tak nějak sám, že jsem si chodil hrát na hřiště, tam chodil jeden táta s, se svým synem, který s chodou okolností byl trenér i, i v Sokolově tenkrát, takže jsem si tak našel přirozenou cestou ten fotbal a tak mě nechal jako rozhodnout. Takže on byl rád, že jsem u sportu, ale do mě nikdy netlačil, protože podle mě už tenkrát ušel, že v tom spírání není taková budoucnost a, a takže fotbal byl potom jasná volba. Počítám, že tedy měl velkou radost, když jste se vrátil z mistrovství Evropy 19 tak se stříbrnou medailí tehdy. 11 to bylo, nebo ještě dřív? Tuším, že to bylo asi 11, hmm. že nebylo to tak dávno, co to bylo 10 let a dneska už je to teda nějaký pátek. A určitě měl radost, samozřejmě, tak mě vždycky v kariéře podporoval. Nikdy mi do ní jako nějak zásadně nemluvil, jenom mi řekl nějaký svůj názor, ale nebyl to takový ten angažovaný táta, který by mi říkal, jak, jak mám hrát nebo co mám dělat a tak. Takže všechno vždycky nechával na mě a aby to vyplnulo. Vlastně jenom možná jednou mi vstoupil jako do života výrazněji, v, co se týče fotbalu a to, když jsem měl nabídku jako malej z Teplic a hodně sokolských hráčů odcházelo do Teplic, protože tam byla nějaká kooperace mezi těma klubama, ale, ale táta chtěla, aby jsem, šel do Sparty, takže že jsme potkali, protože si myslel, že, že, Sparta a Praha obecně jako pro rozvoj kluka jako bude, bude mnohem lepší než, než Teplice. My jsme v podstatě krajeni, protože já jsem z Františkových Lázní a v, Sokole, so, v, Sokolově jsem se taky něco nahrál na různých hřištích. jak často se vůbec podíváte do svého rodiště? Protože já se přiznám, že já dneska jezdím velmi, velmi minimálně, protože vlastně nestíhám. Já musím říct, že jsem na tom dost podobně, takže velmi málo, ale se svojí rodinou jsem jako v kontaktu, protože dneska už ty technologie, takže si voláme, využíváme FaceTime a různé takové věci. S taťkou si volám v podstatě denně, takže jsem s ním jako v kontaktu pořád, ale ta osobní návštěva, tak to už je spíš tak jednou za měsíc, že se tam zastavím, ale nestíhám taky, protože samozřejmě ten pracovní život je nějaký, potom taky chci mít čas nějaký pro sebe, chci si i zacvičit a podobné věci. Takže, takže skloubit to všechno dohromady s tím, Jezdit za rodinou, tak je mi přijde čím dál tím těžší. Víte, co by mě zajímalo, když je táta Spěrač, jestli když jste trénoval, a samozřejmě, že k fotbalu patří i posilovna, co si budeme povídat, jestli vám dával nějaké typy v tomhle uh, duchu, uh, nebo vám nějaké cviky i poradil. Tady bych řekl, že to byla trošičku možná chyba táty, že mě do toho měl tlačit víc, protože si myslím, že by spírání obecně bylo pro mě jako skvělou průpravou. Možná by jsem dneska nekončil kvůli zraněním, protože vám to dá skvělou průpravu jako v rozsazích a právě to tělo jako bude mnohem líp připravený, ale on mě do toho nikdy nenutil, nechal mě jako víceméně si ty věci najít sám, poznat sám, takže takže tohle možná byla taková chyba, že, že, jsme nevyužili toho, že to spírání je vlastně skvělá průprava, co se tohle týče pro ten fotbal, i co se týče nějaký silový přípravy nohou a podobných věcí. Takže tohle to vnímám možná malinko jako chybičku, že tam teďka mohl, mohl, na mě být jako přísnější a mohl mě do toho tlačit víc, ale já měl v hlavě prostě od pěti, šesti let jenom fotbal a že spírání nepotřeboval takhle. A dneska vidím, že to byla velká hloupost, protože dělat dva sporty do nějakého času by bylo opravdu mnohem lepší, než, než, než se soustředím na fotbal od těch pěti, šesti let. Když řeknu uh, listopad 2012, vzpomenete si na něco? To byl asi možná můj první zápas za Spartu, když jsem nastoupil v Mladý Boleslavě. Jestli... Tam se šel z lavice za Pamiči, jestli si dobře pamatuju. Přesně tak. Tam jsem šel bohužel na svoji neoblíbenou pozici. Uh, já tím, jak jsem byl levonohý hráč, tak častokrát uh, mě tlačili do lajny, že protože těch levých obránců bylo málo, ale já jsem lajnu odmala neměl rád. Já jsem se tam cítil strašně stísněný. Já jsem potřeboval být ve prostě v vždycky. A, takže to pro mě byl takový test, který byl složitější ještě tím, že jsem to opravdu neměl rád, že jsem to tam necítil dobře, ale myslím si, že tenkrát jsem to nějak zvládl a, a, byl jsem za to samozřejmě strašně rád, protože první zápas jako za Spartu v Lize, tak, tak to jsem si vždycky přál. Zase na druhou stranu, komu se povede hrát první zápas v základní sestavě proti slávy v derby? No já na tu Slávy jsem měl docela štěstí v kariéře, protože vlastně první zápas jsem proti slávy hrál i za mladou Boleslav, pak tuším možná, že i ještě za jiný tým možná, že jsem nastoupil poprvé proti Slávy, takže ta Slávy mě docela jako potkávala, možná za Olmo jsem hrál poprvé proti Slávy taky, takže no to bylo krásné, já jsem si to moc užil, myslel jsem si, že těch zápasů takovýchhle bude, bude, mnohem víc, nelítal jsem v oblacích nějak, protože jsem věděl, že jeden, jeden zápas nic nedělá, že to nic neznamená, a, ale bohužel už žádný další derby nebylo, takže jsem rád i za to jedno a za to, že jsme vyhráli a že byla plná letná, protože to nic víc na Spartě zažít uh, hráč nemůže. A byl to asi trošku jiný pocit, než uh, co se týká debitu z Boleslaví, když jste šel z Samozřejmě tak ten zájem o to utkání, ať už před, nebo po, potom je obrovský, tak je to největší zápas v Česku. Lidi v Česku fotbal mají opravdu rádi, což je konec konců vidět, že jo, na té rivalitě Spartě a Slávy a na tom, jaký mediální zájem to, to zbuzuje, takže, takže i tenkrát to bylo úplně, něco jiného a já jsem do toho zápasu šel hlavně s tím, aby, aby jsem odvedl dobrý nějaký standardní výkon, aby jsem neudělal nějakou výraznou chybu a, a nějaký lepší na standardní výkon, jsem myslel, že budu nabalovat potom, ale, ale určitě jsem nechtěl si něco dokazovat v prvním zápase proti Slávy. Já si teď zahraju na fotbalového metodika, a protože když si vzpomínám na dobu, kdy jsem vás viděl na hřišti, tak a teď mi řekněte, jestli to tak skutečně Já bych vás dneska přirovnal k typu ala Filip Panák. To znamená stopper, který rád hraje fotbal, <laughs> který ho umí hrát, nejenom souboj a odpálit balon. Je to tak, já jsem celý život nebo celou mládež vlastně hrál často středního záložníka. Do Sparty jsem přišel jako ofenzivní záložník, který dává hodně gólu a jehož největší síla jako v kreativitě, v kličkách a v podobných věcech. Pak mi vlastně trenér Friedek dal na stopera, což jsem hodně těžce nesl, protože já jsem se vždycky viděl jako ten ofenzivní hráč. Ale vlastně nikdy se ve mně nezměnila ta mentalita toho ofenzivního hráče, já si myslím, že jsem potom i, i jako obránce přemýšlel vždycky spíš jako ofenzivně, ve smyslu toho, že jsem se snažil najít nějakou dobrou kolmou přihrávku, nebo vyjet s míčem, nebo dostat se z každé situace, pokud to šlo tak konstruktivně. Takže si myslím, že jo, že, že Filip hraje podobným stylem, že hraje rozmážně. Druhá otázka je taková, že vlastně od obránce ale čekáte primárně to, aby byl hlavně silný v té defenzivně. Takže, takže to je jako ta druhá stránka. Já si myslím, že fakt jako herně, že jsem byl opravdu velmi zajímavý a na standardní hráč, ale samozřejmě určitě pak nějaký limity jsem měl třeba co se týče nějaký defenzivní činnosti a podobných věcí, že, že, tam určitě bylo mnohem, mnohem více lepších, lepších hráčů. Proto mě vždycky vyhovovalo mít vedle sebe hráče, který byl silný v těchto věcech, a já jsem měl na starosti tu rozhrávku a pak jsem se cítil dobře. Pokud jsme hráli už dva stejný vedle sebe, tak už si myslím, že nám to tak úplně neklapalo. Když zůstanu u spartanské historie, tak vlastně vám by vyhovovalo být Josefem Chováncem ve chvíli, kdy měl vedle sebe Františka Straku. Myslím si, že tak, něco <laughs> takového, samozřejmě, uh, oba, pan Chovanec i pan Straka, toho dokázal jako ve fotbole mnohem takže by se s nima nechtěl jako srovnávat, ale jako typ hypoteticky něco takového. Mně se třeba do dobře hrálo vždycky třeba s Danem Krchem, který je můj velmi dobrý kamarád, který taky jako vyrostl ve Spartě, nebo potom třeba s Lukášem Štětinou, že a to, ale v případě, že jsme hráli třeba uh, s Marem Holkem, když jsme toho úplně nenahráli, tak si myslím, že už to nebylo úplně ideální, protože ani jeden z nás nebyl soubojový a už si myslím, že, že, že toho bylo třeba moc. Hmm. A co říkali trenéři ve chvíli, kdy jste stopil balon na velkým vápně, udělal klíčku. Místo toho, aby se balon odkopnul. <laughs> Jak který trenéři, Ale musím říct, že jsem byl velmi překvapený, protože já třeba v dorostu Sparty nebo obecně v reprezentaci mládeže jsem potkal třeba pana Hřebíka. A pan Hřebík, ať byl jako velký pedant na defenzivní činnost a podobné věci na jako organizaci hry, tak on mě v tom vždycky maximálně podporoval, protože on viděl, že je to budoucnost fotbalu. To, aby fotbalisté stupeři byli absolutně kreativní, aby vyjížděli s míčem, aby podporovali ofenzivu a takhle. Takže to byl takový paradox, že pan Třebí, který byl fakt jako pedál na tyhle věci, na, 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 takovou tu konzervativní stránku té hry, tak mě v tom maximálně podporoval. Pak můžu říct druhýho třeba, uh, tenkrát pan Trpišovský trénoval taky ve Spartě, v Dorostu, a ten mě taky jako maximálně podporoval, protože v tom viděli, viděli trend, že takhle ty stopeři prostě v budoucnu budou muset hrát. Ale byli takový trenéři, kteří to fakt neviděli rádi, kteří mi vyhrožovali pokutama, že v případě, že udělám chybu, tak dostanu pokutu, takže, takže samozřejmě tam, tam to bylo jako z uh, obou stran tak si říkám, kdyby jste byl o pár let mladší, tak si vás dneska možná Jindřich Trpišovský právě kvůli tomu hernímu stylu vytáhne do Slávy, protože on to má rád. Je, ale tam by to asi neklaflo, protože já bych do, do Slávy, nešel. To, to řeknu jako úplně o to, že není to žádná fráze nebo něco takového, ale, ale já prostě jsem rád, že jsem vyrostl ve Spartě a myslím si, že tohle je něco, možná to některý lidi jako nechápu, ale já opravdu jako cítím v sobě, že, že bych tenhle krok jako nikdy neudělal, protože by jsem jako zklamal sebe a nebyl bych to já, kdyby jsem měl udělat na ten, ten krok. Takže tam by to neklaplo asi. Vy jste byl brán jako opravdu velká naděje. To si nemusíme nic nalhávat, tak to bylo. Ale zdravotní problémy nakonec rozhodly o tom, že přišlo ještě pár angažmá po Spartě, ať to byl Hradec, ať to byla Boleslav, ať to byla Olomouc. A pak přišli Budějovice, a tam už jste si vlastně nezahrál. A od kdy začaly ty problémy, které vás nakonec donutily tu kariéru zdát? Já měl problémy celý život ale dřív jak děkuju moc za ty slova, moc si toho vážím, i když to je zase hypoteticky, protože jako byl možná, že by jsem něco dokázal, ale, ale nějaký předpoklad jsem určitě měl, nebo myslím si, že jsem to v mládežnickém věku opravdu cítil a ale tam vždycky, když jsem se zranil, tak jsem se do toho dokázal rychle vrátit. Jenomže ono potom, když jste v tom profi fotbal a začnete toho být víc a víc, tak už je to najednou těžší, protože už ten fotbal je biznis, už to není takový, že, že už i začnete ztrácet trošku nějakou tu svoji reputaci, protože když z toho furt vypadáváte, vypadáváte. Já úplně fakt poprvé, když jsem začal cítit, že to není dobrý, tak to bylo, když jsem opustil Spartu, přestoupil jsem do Mladé Boleslavy a v Mladé Boleslavi jsem si třikrát natrhl sval. A, tam a vždycky to by... bylo stejné místo? Nebo? Bylo to podobné, a byl to tenkrát za pana Jarolíma, který si mě přivedl. Myslím, že Boleslav mě bral jako docela velkou posilu. A pan Jarolíme mi se začátku věřil, ale potom jsem cítil, když se mi to stalo už po druhý a potom i po třetí, takže na jako zlomili hůl. A tam jsem začal cítit, že fakt není něco špatně. Tam si myslím, že jsem se i poprvé začal o sebe bát ve smyslu toho, že už jsem měl strach potom na tréninku, že jsem fakt cítil, že, že už se nechci zranit, protože už jsem zase nechtěl absolvovat takový ty pohovory, co mi zase je, že to a tam jsem jako začal cítit, že jsem e, poprvé v kariéře zranitelný, protože do té doby jsem si vždycky věřil, i když jsem se zranil, tak jsem prostě věřil ve své schopnosti, že se e, dokážu vrátit i v tom stylu, ve kterém jsem byl zvyklý hrát a tak vůbec mě nepo, vůbec nepochybilo o tom, že bych ten fotbal neměl zvládnout, nebo neměl bych se posunul ještě na další level, ale musím říct, že v Boleslavi se to ve mě zlomilo a tam jsem jako osoby poprvé v životě začal pochybovat. E, jen tak vsuvka ke Karlu Jarolímovi. E, opravdu je to tak, co se o něm povídá, velký pedant, e, člověk se u něj pořádně nemůže ani najíst, tak to přeháním, ale tak let, kdo to tak říká. Říká se, že pan Jarolím e, se tyhle nároky svoje pořád snižoval a snižoval. Já jsem ještě zažil tu dobu, teda, kdy jsme chodili opravdu každý den na váhu, kdy nás vážil a hledal, aby nebyl nějaký velký výkyv v té váze. A i tu stravu nějak lídala, nemyslím si, že už to bylo nějak jako extrémní, takže, takže já jsem s tím byl v pohodě, pan Jeroným, říkám, ze začátku je věřil, já jsem se po ním cítil dobře, i když, i když něk, on je takový, on není, že by řeval tr, jako trenér, který by na vás, ale dokáže vyvinout takový jako psychologický nátlak, takže možná i, i, z tohohle důvodu, že vyzařuje takovou jako auru přísnosti, tak možná pro je pod ním těžký pak hrát. Ale já jsem nikdy se životosprávou problémy neměl, takže, takže si myslím, že z tohohle pohledu to, to bylo fajn. Vy jste narazil na zajímavou věc, totiž to, že začala zlobit noha, přišla ta zranění, ale to nejhorší, co se člověku může stát, že se mu to dostane do hlavy. A v tu chvilku ta výkonnost určitě jde dolů, protože hold, ta hlava není svobodná, není čistá. Přesně tak, 100% souhlasím, já opravdu, já jsem se bál i zavázat kaničku, protože jsem prostě nechtěl, aby, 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 mě v tom zase zatáhlo. Hodně jsem to komunikoval třeba s bráchou, který mě výrazně podporoval v tomhle tom vždycky, protože, jak říkám, já jsem byl doma, blbě jsem se ohnul nebo něco a už jsem třeba cítil svála, už jsem nevěděl, jestli druhý den půjdu moc trénovat a už jsem to měl v hlavě a na tréninku už jsem byl opravdu opatrný, že už jsem Uh, nehrál fotbal úplně naplno, protože prostě ta hlava vás jako nepustí, že když jsem nemusel do sprintu, tak už jsem do něj úplně nešel, protože jsem se nechtěl zranit a chtěl jsem být hlavně jako aspoň k dispozici a furt jsem to bral tak. Takže já už pak hrál ligu jakoby s, tímhle, což na jednu stranu je fakt jako, že jsem zvládl hrát ligu i ještě i v tomhle stavu, ale, ale já už jsem se potom nezlepšoval, že do té doby jsem vždycky se chtěl dostat co nejdéle, zlepšit se, na každém tréninku být lepší, ale tam jsem, tam mě to fakt zlomilo a, a začal jsem se spíše jenom bát. Takže ta hlava, je opravdu jako jedna z nejdůležitějších věcí, si myslím. On navíc hamstring, který zadní straní sval, to je prvý v tom, že vy ho cítíte to zraněné místo a nevíte, jestli je to proto, že je znovu zraněné, anebo jenom proto, že se roztahuje to zvápenatění na, na jizvě, ale nikdo vám to neřekne stoprocentně, jak to je. Takže tím pádem nejdete, nejdete úplně na plnož. Přesně tak. A taky se mi to několikrát stalo, že já jsem opravdu cítil, že mi ten hamstring bolí, nebo že jsem fakt cítil, že v případě, že by jsem šel trénovat, tak takže si ho znovu natrhnu, že už je to v takové fázi. Takže třeba jsem šel na sono, ale tam úplně nic vyloženě vidět nebylo. Takže jsem, jsem se dostával do takovéhle jako situací, že si jako hodně vymýšlím, že prostě zraněný nejsem, že mi nic není a, a ať nesimulu a podobné věci. Takže, takže právě v tomto pak i to období už, už bylo, bylo těžké. ten český sport, o tom jsem se třeba s taťkou hodně bavil, že je nebo v fotbalu chybí taková větší individualizace, že Myslím si, že to říkal jeden slavný tenisový trenér, te český, teď si nespomenu na jméno, a, a ten říkal, že tohle se dospěje i k hokeji, i k fotbalu. Že prostě každý hráč je nějaká individuální jednotka a všichni nemůžou trénovat stejně. A stejně to měl táta, třeba že nemohl mít stejný tréninkový plán, jako měl jeho. Uh parťáci v týmu, nebo jak to bylo ve spírání, ale musel mít ten trénink prostě už sobě. A třeba něco podobného jsem potřeboval já, že jsem nemohl absolvovat třeba takové dávky něčeho, protože mi to nedělalo dobře, protože jsem si to potom přetížil, ale ve fotbale tohle nejde, tam prostě musíte každý trénink absolvovat jako, stejně jako všichni ostatní a to byl taky potom asi problém. No možná, že dneska už by to bylo jinak. Já, já si pamatuju ještě Tomáše Rosického dávno, dávno, když přešel do Brusy Dortmund, tak taky vlastně výběhy chodil s Golmanama protože mu naměřili uh, nějaké uh, výkonnostní hodnoty a uh, řekli mu, pro tebe bude ideální, když se nepoženeš s těma nejlepšíma tady, protože jsi jiný somatotyp. On měl tedy 30 kg z postelí, že jo? <těž> takže uh, ho nechali běhat s golmanama a postupně upravovali ten uh, jeho program a dneska je ten individuální přístup založený na úplně jiných uh, principech, než to bylo před 20 lety. Přesně tak. Já, já vlastně, je to čtyři roky, co jsem skončil, tak... I mě už se dotkly ty GPS senzory, ale podle mě ty týmy měly GPS senzory spíše jenom na to, že na takové ty jednoduchý, měřitelný věci, jako kolik naběháte kilometrů a podobné věci. Dneska už si myslím, že když vidím třeba Spartu, kolik lidí se pohybuje kolem toho týmu, jaký řeší detaily, co se týče stravy, vitamínů, suplementace, nějakého přetrénování, krvé únavy a takovýchto věci, tak prostě dneska už je to mnohem dál. A tohle všechno sem dospívá potom přirozeně jako všechno ze západu, že jo? Takže, takže prostě z těch velkých klik se to pomalinku dostává. Dostává se, ale dneska už si myslím, že říkám, když budu mluvit o Spartě, protože k ní mám nejblíž a, a sleduju to, tak si myslím, že ta péče je jako neskutečná, že to už je jako velký klub, si myslím. Hmm. O vás se taky ví, že vy jste byl hodně zabejčený, co se týká tréninku, co se týká přípravy a nemohlo to mít třeba právě vliv na uh, to pozdější zranění, které se opakovalo? To procentně mohlo, protože jak jsme se bavili o té hlavě, tak já jsem si nikdy nedokázal odpočinout. I, I, dneska, když jdeme s přítelkyní a třeba ji držím za ruku, tak ona mi říká, že jsem furt takový jako v napětí, takový za, A tohle to jsem myslím, že jsem měl i ve fotbale. Já jsem prostě pořád řešil, aby se, se připravil dobře, i když jsme měli třeba volno takhle v prosinci a mohl jsem si odpočinout tak já i na dovolení, jsem chodil pořád trénovat, protože jsem pořád měl strach, že mi něco uteče, takže i, i si myslím, že tohle byla jedna, jedna, z věcí, že jsem si nikdy nedokázal odpočinout a pořád jsem to tělo jako hnal do extrému a snažil jsem se zlepšovat, ale vlastně někdy si musíte dát pauzu, abyste se zase posunul dál a možná, že už to pak sjelo spíš do, takového, do takové do monotónnosti, než že by jsem se zlepšoval a spíš to bylo kontraproduktivní ve smyslu těch zranění a toho zdravotního stavu. Už jsme narazili na to, že konec kariéry přišel v Budějovicích. A co se vám odehrávalo v hlavě? Mě zajímá ve chvíli, kdy si začínáte uvědomovat, že už to prostě dál nepůjde. A jak to vypadá v tom prostoru mezi ušima ve chvíli, kdy přijde ten moment dneska konec? Budějovice byly hodně těžký pro mě, protože já byl Budějovice opravdu tak, že Uh, buď to vyjde, nebo, nebo končím, takže do téhle pozice se úplně dostane nechcete, protože stejně v, v koutku duše doufáte, že to bude dobrý, takže já jsem do Budějovic přišel, ale vlastně za čtyři dny jsem si udělal opět hamstring, takže jsem vypadl vypad z toho, potom, potom jsem vypadl znovu a v přípravě vlastně znovu, takže já jsem v Budějovicích byl snad jednou nominovaný do ligového utkání, jinak vůbec, jinak jsem většinu času strávil uh, v poslovně, takže jsem měl spoustu času přemýšlet nad tím, že, že v případě, že tenhle rok se nepovede, nebo že ten kontrakt v se nepovede, tak, uh, tak tak skončím. Takže jsem hodně přemýšlel, ale já naštěstí měl vždycky dobrý vztah se svojí agenturou, která mě v tu dobu zastupovala a to byla agentura Sport Invest. A já si pamatuju, do dneska, když jsem byl malý a poprvé jsem tam podepsal smlouvu, tak jsem byl v jejich kanceláři na pankráci v City Tauro a říkal jsem si, wow, protože pro kluka ze Sokolova to bylo jako něco, najednou ten výhled na Prahu a tyhle věci a říkal jsem si, tyjo, tak tady bych chtěl jednou pracovat. Takže si myslím, že s panem Šťastným, který je vlastně pod panem Kolářem druhý nejvyšší, tak, tak jsme se několikrát za tu moji fotbalovou kariéru dotkli toho tématu, že by jsem třeba hypoteticky tam jednou mohl uh, pracovat. Takže malinko v sobě jsem měl tu variantu, to, že by třeba to, to mohlo klapnout. O to jsem to měl potom jednodušší, protože sportovně jsme opravdu tu pomocnou ruku, ruku dál a chtěl, aby jsem tam začal pracovat. Takže jsem se nedostal do takové situace, že bych si řekl, já opravdu nevím, co budu dělat. Ale bylo to takovéto prázdnování ve chvíli, kdy řeknete, tak já vám tady vracím tašku, kopečky si dám do, doma někam do futrálu a fotbal najednou pryč. Já si myslím, že to na mě dolehne občas i dneska ještě, a, ale spíš to přišlo později, protože pro mě to bylo opravdu trápení. Já jsem jste v cizím městě, jako není daleko od Prahy, ale nejste doma, jste tam sám, takže, takže to přemýšlení, ty večery, když to tak a přemýšlet nad těma, těma, těma věcma, tak, tak jsou opravdu těžké. A já jsem se fakt trápil, protože já ten fotbal mám rád a vždycky jsem dělal opravdu maximum, i ke všem jsem se snažil chovat uh, co nejlíp a vystupovat fajn. A, a vidíte, že se jste že vám někdo věřil, vy jste ho zase zklamal prostě a, to, a je to jako těžký tady to, tady to, si připustit, takže, takže na jednu stranu to těžký bylo, ale na druhou stranu úplně tolik zase ne, protože pro mě to bylo trošičku vysvobození se dostat tady z toho bludného krohu neustálých jako výčitek, neustálého jako smutku, že, že, jste zase mimo a, a, už to pro mě bylo opravdu těžký, takže, takže mě to spíš v tu chvíli mi to dodalo jako energii, že jsem se toho balvanu trošičku zbavil, ale potom samozřejmě, když vidíte ty kluky, jak hrají fotbal, jak se zlepšují, jak hrajou krásné zápasy. Třeba já jsem chodil na střední školu, seděli jsme v jiný s Pavlenkem Řábkem a on hraje na Bayernu, na Dortmundu a hrajou ty velké zápasy pořád, dál vy, vy už ten fotbal nehráte. Takže spíš to na je dolehlo později. I dneska mi je to samozřejmě někdy líto, že by jsem ten fotbal hrát, hrát strašně rád dál, ale, ale, už to nejde. Přiznám se, že nemám spočítané, uh, kolikrát se nastoupil proti Spartě. Jaký to je pro Spartěna? Uh, Zvláštní. Zvláštní. Já samozřejmě i jsem sobě cítil určitou frustraci, protože do dneska mě strašně mrzí, že jsem se v té Spartě neprosadil tak, jak jsem si přál, takže, takže to bylo zvláštní. A zase tolik zápasů jsem neodehrál, jsem odehrál za Mladou Boleslav jeden, tuším. A tam jsem se zranil v poločase, takže jsem střídal na letný. A druhý byl, když jsem byl jenom na krátkém hostování v Hradci, jenom se rozehrát, tak to byl vlastně druhý zápas. A, takže zvláštní, no. tak jako nechcete hrát proti Spartě, spíš by jsem byl mnohem radši, kdyby jsem hrál za ní, to 100%. A je člověk třeba trošku opatrnější, zvlášť, když hraje na postu stopera, aby teda někoho z bývalých spoluhráčů netrefil tak, že ho vyřadí? Opatrnější si, si nemyslím. Já spíš jsem se snažil dokázat třeba v tom, v tom zápase s Hradcem, že ty moje silné stránky, myslím si, že ten zápas jsem neodehrál úplně, úplně špatný, že na míč jsem byl vždycky jako silný, takže jsem se spíš snažil dokázat, že že jsem měl na to se za tu špartu hrát. Přišla druhá kapitola vašeho života a vy už jste tady o tom vlastně mluvil, že ve chvíli, kdy jste končil s fotbalem, jako s hrou, tak už jste věděl, že můžete pokračovat v jiné roli, kolem fotbalu. Určitě to hodně souvisí, ta nabídka i s tím, že vy jste dokázal studovat během kariéry vysokou školu ekonomickou. A asi to byl ten nejlepší možný krok, protože já už jsem hodně starý a zažil jsem generace fotbalistů a celá řada kluků, kteří byli výborní na hřišti. Ale museli třeba z důvodu zranění skončit daleko dřív, než by si přáli. Najednou nevěděli, co se životem. A hlavně e, nic nevystudovali, nic kromě fotbalu neuměli. Ale když nemáte vztah k trenéřině, tak co s tím? A teď musíte třeba živit rodinu? Naprosto souhlasím. Já jsem měl v sobě vždycky, že vzdělání je důležité. Byl, byl jsem takhle vedený i od rodičů. A my jsme se tady před tím natáčem bavili vlastně o nějakým perfekcionismu nebo od, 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 očekávání nějakých maxim a podobných věcí, tak já jsem od sebe vždycky očekával jako maximální výkon, a to nejen na hřišti, ale, ale i ve škole, takže já jsi, i ve škole si myslím, že, že jsem vždycky patřil jako k těm nejlepším, protože prostě mi to přišlo přirozený, že snažit se na obou těch frontách dosáhnout co nejvíce dobré. Udělal jsem chybu vlastně ve smyslu toho, že když jsem přestoupil do Mladé Boleslavy, tak, tak jsem byl často zraněný a tu večku jsem na chviličku přerušil, a protože jsem myslel, že to je kvůli tomu, že třeba chodím víc do školy a tak, možná bych si měl ještě víc odpočinout, neměl bych řešit školu, když si mám odpočinout uh, po tréninku, ale v jsem věděl, že se k té škole musím vrátit, takže, takže tam jsem se k té škole vrátil a uh, existuje ještě jeden takový seriál, Ballers se jmenuje, na HBO, kde hraje vlastně Dwayne Johnson, finančního agenta, uh, hráčům NFL, NBA a podobným věcem a mně se tohle myšlenka strašně líbila, protože na českém trhu jsem nezaznamenal nikoho ani já ve své kariéře, že by byl někdo, kdo, kdo, opravdu se zaměřuje jenom na, na ty profesionální sportovce a komu pomáhá uh, s těma třeba financema. Takže jsem i tu školu potom směřoval k tomu, že uh, já jsem studoval jako rámcový obor ekonomie management, ale specializoval jsem si ji trošičku na finance. A kluci tohle od mě viděli, ty moji kamarádi a spoluhráči. A jeden takový člověk, v České republice existuje a to je pan Josef Lux, který vlastně už 30 let se zaměřuje na profesionální sportovce. Má jako klienty ty nejlepší fotbalisty a hokejisty a vlastně kluci mi s ním domluvili schůzku. Jemu se líbil nějakým způsobem ten můj příběh i, i nějaký ty myšlenky ve smyslu té finanční gramotnosti třeba pro sportu a podobných věcech, tak jsme se dohodli na spolupráci a vlastně jsem Dneska bych řekl, ne agent úplně na sport, ale spíš na, ty, na, ty, na, na tu správu majetku a na, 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 na tu finanční stránku. Já si myslím, že to je extrémně důležitá věc pro sportovce. Existuje celá řada studií. Já jsem četl jednu anglickou, která hovoří, že zhruba 40, možná 45 anglických fotbalistů po konci kariéry se blíží osobnímu bankrotu nebo ho dokonce vyhlásí, protože prostě najednou tok peněz vyschl a oni si nedokáží poradit s tím, že už je to jinak, i když vydělávali hodně peněz. Ale dokonce existuje takováhle studie i ze Spojených států, kde dokonce jim vyšlo, že 75 hráčů amerických a to je sport, kde si berou obrovské peníze. Je v podstatě na mizině několik let po konci kariéry, protože se nenaučili hospodařit. Tu si koupím pomalu soukromý letadlo, tuhle tři baráky na Floridě, no jo, ale ono to taky nemusí vycházet do nekonečna. A ta situace člověka, který se zdál být zajištěn na několik desítek životů, a teď v podstatě živoří, to je katastrofa. Máte úplnou pravdu, s chodou okolností ty čísla jsem prezentoval právě na jedný z mých hodin, co jsme měli na Spartě, protože si myslím, že to je strašně důležité, protože většina kluků si neuvědomuje to, že, já bych řekl, že to možná to číslo bude ještě větší, že 95% těch profesionálních sportovců se prostě bude muset nějak živit i po kariéře, že jim ty peníze prostě nebudou stačit, byť se třeba budou jako chovat zodpovědně a tak, tak stejně prostě budou muset pracovat. Uh, další věc, kterou vždycky zdůraznuje, že ta kariéra je strašně krátká. Když se vrátím k NFL, tak myslím, že průměrná kariéra NFL je snad 3,3 roku. A tam ještě obrovský rozdíl, jestli jste quarterback, který může hrát 15 let, anebo jste running back, otloukaný každý uh, běh a najednou za dva, za tři roky jste použitý zboží a jdete. Přesně tak. A já americký Sport obecně mám strašně moc rád, já miluji NBA, NFL sledu taky, ale NBA mám ještě radši, tam je to dost, dost podobný. Takže i, i tohle mě hodně motivovalo k tomu, že mi to přišlo fajn, protože jak jsme se bavili o tom, že hodně věcí sem přichází jako ze západu, tak si myslím, že i, i nějaká ta finanční gramotnost a různý takové ty edukační kurzy pro sportovce a nějaký věci jako uh, zajištění přímo i po kariéře a podobné věci, že si myslím, že by se to mělo všechno, všechno dostat sem. A jsou, jsou to jako věci, na které bych sem chtěl jako v budoucnu pracovat, aby, aby, se to po této stránce tady zlepšilo. Vy jste říkal, že ty sportovci, že jim dojde příjem a vlastně najednou nejsou zvyklí a já si myslím, že ten problém je ještě větší v tom, že po třicíce vám vlastně rostou náklady ještě víc, než když já mám 20. Protože když já mám 20, tak, tak nic nepotřebujete, ale spousta kluků si neuvědomuje, že ve třiceti máte rodinu, takže najednou na dovolenou nejedete sám nebo s ale jedete ve čtyřech nebo v pěti, prostě jde vás najednou víc. Takže najednou i, i, ty životní očekávání už máte po těch třicíce jako mnohem vyšší, takže vy si nechcete upírat to, co jste si třeba upíral dřív, ale chcete si taky něco užít jo, a tak dále. Takže ale ten příjem vám najednou začne klesat, nebo až se dostanete na nul. No, a spousta kluků si tohle nedokáže připustit, že by ten životní standard měli, měli jako ponížit. A to je všechno, o čem, nebo co je teď moje práce vlastně v, v, ve společnosti Apple, servis, kde pracuji pro pana Luxe, že se ty kluky na tohle to snažíme připravit, aby prostě tu kariéru využili na maximum, protože opravdu vy v 18. dostanete smlouvu, ale vy, vy dneska víte, už je v 35. určitě budete končit. Takže prostě máte jasně časově ohraničený nějaký časový rámec, který musíte využít opravdu na maximum, co, co nejlíp, protože. Vám to potom strašně usnadní. Nějaké to rozhodování, vlastně, co po té kariéře budete dělat, nebo jaký ten další život budete mít, protože je 35, ale to je strašná dálka jako dál, že jo, ten život, to je ještě větší část života vás pořád čeká. Já se vrátím teď na chviličku ke Spartě. Když jste nastoupil do B týmu, tak samozřejmě u Ačka, ale i u Bčka určitě platy skočily od té doby, co jste tam byli vy. V jakém rámci se tehdy pohyboval plat kluka, který podepsal svoji první smlouvu s B týmem Sparty? Jo, já jsem podepsal smlouvu ještě dřív, než to bylo tenkrát v 16 letech, si myslím. A to jsem podepsal podle mě něco 8 až 10 tisíc. A bylo to nějak osupňovaný rokama, že to rostlo. V B teamu si myslím, že se ta moje smlouva pohybovala někde kolem 30-35 tisíc. Jako takže, takže to zase nejsou nějaké jako velké prostředky na to, že už jsem pak chtěl třeba se intro odejít a začít si platit svůj byt a, a, další takyhle věci. Já si myslím, že nikdy v kariéře jsem díky těm zraněním se nedostal k tomu, že by jsem podepsal fakt jako nějakou tu velikou smlouvu. A i přesto si myslím, že jsem udělal nějaké chyby jako v kariéře, samozřejmě, že by jsem dneska na spoustu dovolených třeba do Ameriky neletěl, i když to bylo fajn, i když na to strašně rád vzpomínám, ale, ale prostě vynechal bych to, protože vím, že, že pak bylo strašně důležité, že když jsem skončil, že jsem měl nějaký jako finanční poštář, že jsem nebyl pod tlakem toho, že musím dělat něco, co třeba nechci, nebo prostě jsem se mohl svobodně rozhodnout, co, co jako budu dál dělat. I kdyby jsem tu práci neměl, tak by jsem byl pořád schopný jako nějakým způsobem fungovat relativně, relativně v pohodě. A, ale snažím se i na sobě dávat klukům jako příklady potom třeba konkrétní, co by jsem dneska udělal jinak. Že I když oni si to třeba nemyslí dneska, protože jsem vlastně stejně mladý jako já, ale já prostě vím, že si tyhle věci potom uvědomí a že spoustu věcí potom taky budou si říkat, že proč já jsem to neudělal jinak. A aby si tohohle říkali co nejméně, tak, tak, to se jim snažím jako vštípit. Já jsem se neptal na ty peníze proto, abych uh, se snažil bulvarizovat rozhovor, ale spíš jako příklad toho, že podepíšete smlouvu Bčku, hrajete za nějaké peníze a 35 30 korun a pak spoustě kluků se stane, že jsou dobří a teď podepisují tu první velkou smlouvu a najednou se jim musí zatočit lava, protože to je xxx násobek. Myslím si, že je to tak. Ono je to obecně dneska ta doba, si myslím. Když máte sociální sítě, Instagram a, a Twitter a podobné věci. Když se podívám, já nevím, co na nedávno dával, myslím, si, že to byl možná to byl rok zpátky, James Madison dá svůj uh, den, vlastně, jak, je, jak, jak vypadá, a pak vidíte, že sedne do Lamborghini URUS, že prostě vidíte tu jeho šatnu, ten barák, prostě má tento život. A ty kluci tohle to chtějí taky. Jenomže spousta kluků si neuvědomuje, že oni na tohle to ještě, ještě bohužel nemají. Ale oni to chtějí co nejrychleji, protože jako v dnešní době všichni chtějí všechno strašně rychle. Že ono dneska si řeknete, že si dáte jídlo do mikrovlnky a dřív to byl dar z nebes, protože jste se to musel ohřát na plotně a trvalo to strašně dlouho. A dneska už vám i ta mikrovlnka těch 30 vteřin přijde strašně dlouhá. A ta doba se zrychla úplně ve všem a dneska i ty kluci chtějí potom právě všechno. Takže v případě, že oni hned tu první samu, tak oni chtějí taky hned to skvělé auto, hned chtějí letět na tu dovolenou. Oni se k tomu nechtějí dopracovat, že jsou nějaký kroky, levely, že třeba jedu na dovolenou na tuhle, na tuhle, ale Dubaj nebo nějaký další jako destinace si nechám prostě až se k ním jako dopracuju. a chtějí... se šeli až za dalších pět Přesně let. tak, oni to chtějí jako hned dneska, protože to mají všichni. Já říkám třeba, bavil jsem se se svým spoluhráčem, nebudu ho jmenovat, ale hraje Bundesligu a není to Pavel Kadeřábek a, a ten mi právě říkal, co kluci dělají jako třeba v tom, v tom týmu, že lítají za Kadeřínkem do Paříže, že jezdí fakt v 18 letech si kupoval Lamborghini a podobné věci. Takže, takže si myslím, že je to hodně tou dobou dneska, že chcete ukázat, že vy už si to jako můžete dovolit a chcete to dát na odiv, protože ten Instagram, k tomu, jako ty lidi, podle mě, ty sociální sítě jako hodně tlačí. No. A nemáte pocit, že to je i tím, že oni, těhle kluci, mají pocit, že se tím takhle musí začlenit do té společnosti, která je svým způsobem výjimečná, je to relativně úzká skupina lidí, a oni tím ukazují, já tam taky patřím, protože by se cítili být poníženi na svém sociálním statutu, kdyby to neměli. Přesně tak, souhlasím, že určitě to je, je to nějaká, jak bych to nazval, uh, nějaká aura ty kabiny, bych řekl, že prostě jste v tom fotbalu v té fotbalové bublině a tam se to tak nějak očekává, že, že máte to hezké auto, že chodíte ve značkovém oblečení, že jezdíte na ty dobrý dovolený. My to přijde takový trošičku přirozený, že to vlastně je to takový ten davový syndrom, že vás prostě to okolí, ať chcete nebo ne, tak vás trošku jako nasměruje nějakým směrem. Já si pamatuju třeba, to můžu asi nevadil by mu to, bych to řekl, přišel Jirka Skalák z Pardubic a tenkrát se oblíkal nějakým stylem oblečení a vždycky strašně tvrdil, že on to nikdy nezmění, a, ale počase stejně zapadlo do těch jako fotbalových kolí, že to prostředí ho stejně nějakým způsobem jako sformovalo uh, do těch fotbalových věcí, nebo jak se fotbalci oblíkají, nebo jak chodili. Prostě bylo to dost jako Podobný. Takže stejně, prostě, ať chcete nebo nechcete, tak vás, vás to k tomu dotlačí, Takže si myslím, že 100% to je určitě, to hraje roli tohle. Myslím, že jsme kápli na hlavní důvod, proč já jsem nikdy nehrál ligu. Protože já bych pořád chodil takhle a já bych říkal, abych asi nevytršil. Ale ne, tak samozřejmě jsou výjimky, že jo, zase to, to tak není úplně, že by všichni chodil, ale trošičku vás to jako někam posune, že děláte ty stejné věci, podobné věci, protože prostě s těma klukama jste pořád, bavíte se o těch věcech a tak, tak vás to nějakým způsobem uh, formuje. On to říkal i Honza Koler, když začínal Fáčku na Spartě, takže jezdil po Praze starou Škodovkou a že ji parkoval vždycky raději dál od stadionu, protože mezi ty auta, kterými jezdili jeho spoluhráči na tréninky, na zápasy, by se ta otřískaná 120 nebo co to bylo rozhodně nehodila. Ale tak zase na druhou na stranu to chápu, že samozřejmě nemusíte si kupovat auto, ale zase tak v případě, že hrajete za Spartu, samozřejmě tenkrát byla jiná doba, ale já si pamatu Martina Juhara, který přijel ve Felici na, na Spartu a jako to zase mi přijde úplně extrém v tom, že vy zase jako reprezentujete ten klub nějakým způsobem, takže takže zase jezdit ve Felici jako na Spartu mi přijde zase druhý extrém, což není jako podle mě taky úplně OK. Já se podívám teď ještě jednou do Ameriky. Má rád americký fotbal, to mě těší, protože já jsem velký fan da tohle sportu. E, tam je to problém e, i hodně sociální, to o čem jsme se bavili, ty bankroty a, a finanční starosti, protože, a nechci, aby se to někoho dotklo, ale e, americký fotbal v té špičkové podobě hraje spousta kluků, kteří vyrostli v ghetech. A oni nikdy nevěděli, jak je to s penězi, vlastně jakou cenu ty peníze mají. Tím spíš, když se velmi záhy dostali k velkému balíku peněz. A co si budeme povídat, zrovna ty největší hvězdy, i když procházejí univerzitami, tak tam je vidí možná při zápisu a potom, když je dekorují na konci studia, protože oni těm školám peníze přinášejí, protože je to velký biznis, vysokoškolský sport, než že by z té školy vyloženě tyli a škola se jich váží. A, takže ani nenutí studovat, a, a jenom jsou prostě reprezentanti té školy. A to je zase v souvislosti s tím, že zase se neučíte, co ty peníze vlastně znamenají, že to není něco amorfního. Já, mám, já chodím na angličtinu, vlastně kde komunikuju s jedním člověkem, který je uh, americký občan. A tohle se mě hrozně baví se o něm, protože on trénoval softball na nějaký high school nebo něčem podobným. A vždycky jsem mu říkal, že jsem si myslel, že finanční gramotnost v Americe je mnohem dál než tady, protože logicky my jsme prošli nějakým komunismem, nějaký věci tady nebyly, ale ten kapitalismus v Americe už jede strašně dlouho, nějaký investování a různé takovéhle věci, ale bohužel to tak není. Tam jako obrovský problém právě tohle, ta finanční negramotnost ve smyslu nějakých kreditů, kreditního skore a, a, podobných věcí. U těchhle si právě, u těch menšin, nebo u, těch kluků, kteří vyrostli vlastně v těch getech a tak si myslím, že to je úplně markantní i ve smyslu toho, že oni nejsou teda vůbec vedení, nejsou vychovávání. ta škola, jak jste řekl, tak, tak vlastně spíš tam jsou jenom kvůli tomu sportu. Oni reprezentují. Přesně tak, přesně tak. A, a, já velký problém vidím i v tom, že ty kluci potom jako živí všechny ty rodiny, protože jim to jako přijde normální, že, že najednou se o ty Protože oni tu šanci třeba neměli, nebo to nezvládli, přirozený postarat se o všechny. Já znovu bych dal, je to komediální seriál, ale ten, ten seriál Ballers je fakt skvělý zrcadlo toho, jak to trošku odlehčeně opravdu je, že ty hráče opravdu jako podporují markantní množství těch lidí, kteří se na nich jenom přeživou a to je podle mě jako potom obrovský kámen úrazu, proč i ty kluci jsou potom schopní jako utratit všechny ty peníze, i když vydávají jako obrovský smlouvy, protože těch lidí kolem kolik sebe má a který je zase chtějí jako nějakým způsobem jenom využít je, je obrovský množství. A oni to třeba kolikrát i myslí dobře, protože prostě to chtějí vrátit té komunitě, ale, ale potom, potom, jsou, jsou takyhle ty případy, kdy dopadnou špatně. Podíváme se třeba na začátek spolupráce s vaším klientem. Vypadá to tak, že se sejdete se sportovcem, který, řekněme, teď má docela slušný příjem, a řeknete mu, hele, diverzifikuj si to, tohle ulož třeba do pozemků, tohle ulož do nějakého fondu, kde je jistota, není to nic zásadního ve smyslu výdělku, ale ty peníze zůstanou, nestratíš je. Jak, jak probíhá to podobně? Já bych jenom ještě řekl na úvod, já vlastně se téhle práci věnuju teď 7 měsíců a všechno, co vlastně ve firmě děláme, tak za mnou stojí pan Lux, takže ten to dělá 30 let. Myslím si, trochu si tvrdit, že je opravdu to je jako největší kapacita, co se týče na specializaci práce s financema a se sportovcema. Protože ono, sportovci, jak jsme se tady bavili teď celou dobu, jsou dost specifická skupina. Ono častokrát nějaký obecný finanční doporučení jsou hlavně o tom, že máte nějaký dlouhodobý plán na 20 let, 25 let, investuj si a ono ti to prostě vyroste a budeš tam nějaký jako prostředky navíc. Ale to u sportovce neplatí, ten má tu kariéru strašně omezenou a má tam spoustu drobných cílů, kterých si dosáhnout. Takže prvotní předpoklad je ten, že my se snažíme, aby určitě si zajistili vlastně bydlení. A další věc, aby měli peníze k dispozici vždycky, protože prostě u se nikdy nevíte, kdy ty peníze bude potřeba, bude konec kariér a tak dále, takže určitě neukládáme do ničeho, z čeho by ty peníze třeba několik let nemohl, nemohl vybrat. Další náš velký předpoklad je ten, že vždycky je pro nás zásadní nějaká ta jistina, a to, aby ten sportovec prostě neslibujeme nikomu 20%, 25% a takovýhle hlouposti, ale vždycky je pro nás důležité, aby ten fotbalista nebo sportovec, aby, aby, byl prostě v kladných číslech. To je prostě zásadní, protože zase nikdy nevíte, co se tomu sportovci může stát, může skončit kariéru a v případě, že by si k vám uložil třeba, dám příklad, milion korun a přijde a já to prostě potřebuji vybrat, nebo se mi něco stalo a mám tam 800 tisíc, no tak to by vás úplně jako nepochválil. Takže ty sportovci jsou do specifická skupina. Mým, úkolem je právě hodně komunikovat s těma mladýma klukama, protože si myslím, že v tom mladinském fotbale mám poměrně dost velký přehled a, a, ta situace vypadá vždycky tak, že se potkáme s těma klukama, případně i s rodičema, protože ty kluci třeba ještě cítí pořád oporu, oporu v rodičích a nějakým způsobem nastíníme ten program. Úplně ta, ta, filozofie celého to je taková, že uh, Opravdu se snaž minimalizovat uh, náklady, nějaký svoje životní, neutrácet za hlouposti a snaž se si odkládat si, si co, nejvíc, co nejvíc peněz to jde, protože, protože se ti to bude opravdu jednou hodit. Hmm. Uh... Tyhle věci jsou pro život samozřejmě nesmírně důležitý. Otázka je, jak je schopná ta druhá strana to akceptovat, jak je schopná to přijímat, protože samozřejmě každý má svou hlavu, logicky a bavili jsme se o tom, že spousta těch malých nebo spíš mladších luků, když se dostanou k prvnímu velkému balíku, tak zase tak úplně rozvážně k tomu nepřistupují. Já ještě se vrátím k, k jedné ze svých prezentací, kde jsem vlastně prezentoval klukům, že Česká národní banka vlastně dělá jeden takový index finanční gramotnosti, takový průškum, dělá se vlastně jako celosvětově a nejhorší v České republice vyšla generace 18 až 34, jako co se týče finanční gramotnosti. A já se vždycky kluků ptám, vy máte, nebo my máme, protože, se, protože jsem ta kategorie taky, vy v dnešní době máte YouTube, Instagram, Twitter, prostě nepřeberné množství všech možných materiálů, studijních, prostě těch informací je strašně moc. A potom kategorie 65 a víc, kteří převážnou života část nebo podstatnou část života žili v komunismu, mají mnohem lepší finanční povědomí než, než vy. Tak to je první jako věc, co, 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 co to je prostě špatně. Uh, myslím si, že to je na vzestupní tendenci, že se najdou i kluci, kteří opravdu o té první smlouvy se chovají maximálně zodpovědně, chtějí to řešit, zajímají se o to a uvědomují si, že ten fotbal není opravdu než, Ale je pořád strašně moc kluků, který to řešit nechtějí. V případě, že vy jasně ukážete, že to, co dělají dneska, je špatně, že to nevede tím dobrým, tak někdo má prostě takový to ego, že nikdo nebude nic říkat, to je strašně daleko, já třeba ty peníze vydělám potom ve fotbale jako další a tak dále. Takže si myslím, že pořád je v té finanční gramotnosti mezi sportovcema hodně na čem, na čem pracovat a Myslím si, že i obecně trošku je problém v Česku jako s finančním trhem, protože je tady strašně moc, teď abych to nenazval, neseriózních jako těch finančních poradců a tak. Takže já se ani na jednu stranu nedivím těm klukům, že třeba mnohdy někomu jako nedůvěřují nebo, nebo, se třeba spálili, protože se s tím setkám opravdu jako na denní pázi, že že ty kluci platí jako obrovský nějaký postupní poplatky do různých jako investičních věcí a bude jim třeba trvat, já nevím, pět let, než se jim vůbec ty peníze zase vrátí zpátky a tak dále. Jestli já tu, vůbec. Jo, já tu důvěru, nedůvěru jako na jednu stranu chápu, ale myslím si, že vždycky dávám i příklad, že v případě, že se chcete dostat ve fotbale někam daleko, tak i když fotbalu rozumíte, tak stejně potřebujete, aby vás někdo trénoval. A stejně to je podle mě ve financích, že můžete tomu rozumět, ale abyste s těma financema pracovali opravdu na té top úrovni, tak stejně prostě potřebujete někoho, kdo se vám o ty peníze bude starat. A, a to je ta druhá věc, pak vybrat si, vybrat si toho správného člověka. Já, já, říkám, já obrovský respektu to, kde dneska pracuju, protože když vidím, jaký kus cesty třeba pan Lux urazil s některýma sportovcema, který byli třeba v Naganu ještě a, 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 dalších, a kde jsou jako dneska, kdy, kdy můžou být rentěři, jsou v pohodě, a kdyby ho třeba nepotkali, tak, tak by se k tomu jako nedopracovat. Tak je to potom strašně hezký, protože uh, já říkám, není to o tom, kolik máte peněz, ale o tom, jak jste potom svobodný, protože nejste nucený jako dělat něco, co nechcete. Mě na tohle baví uh, to, co mi tady vyprávěl Jirka Hrdina nebo Jirka Tlustý. Vlastně dvě generace hokejistů, ale měli úplně stejný příběh. První, co se stalo, když jsme přiletěli uh, z České republiky, nebo u Jirky Hrdiny ještě z Československa, uh, na druhou stranu země koule, tak když jsme vystoupili z letadla, tak první cesta nevedla na klub, ale za finančním poradcem. A ty lidi se o ně starají vlastně do dneška. A že ten klub měl sám enormní zájem na tom, aby toho kluka, kterého oni přivedli, aby ho nic nesvazovalo, aby neměl starosti s tím, že přišel o spoustu peněz. Tady je člověk, který se o tebe bude starat, můžeš mu kdykoliv zavolat, on je tady od toho a funguje to do dneška. Já bych byl strašně rád, kdyby se tohle povedlo jako nastolit i, i tady v České republice. Konec konců proto jsem rád, že jsme navázali nějakou jako, spolupráci se Spartou, protože si myslím, že tak, aby to mělo fungovat. U nás uh, to zatím také nefunguje, nebo aspoň můžu říct z vlastní zkušenosti, protože nějakým způsobem jsem agenturou jako prošel, znám to fotbalové prostředí a nemyslím si, že agenti až tak jako řeší, řeší ty, tu finanční stránku těch uh, fotbalistů, což si myslím, že je velká chyba, protože podle mě, ať když pominu vztahy samozřejmě rodinu a takovéhle věci. Tak pozdraví peníze jsou prostě ta druhá jako nejdůležitější věc, protože bez těch bez peněz prostě neuděláte v dnešní době taky nic. Takže si myslím, že to je zase se vracíme k té Americe. Já doufám, že tyhle ty věci přijdou i sem, tak by to mělo být automatický. I my se snažíme nějakým způsobem jako navázat ty vztahy uh, s fotbalovými agenty, protože taky by to mělo fungovat automaticky. Není to jenom o tom, že si musí odkládat jako peníze nebo něco takového, ale jde, jde, i o to, aby nenaletěli právě nějakým těm podvodným, aniže jich, těch podvodných jako schémat a věcí tady bylo, že jo, třeba, já nevím, jestli můžu jmenovat, ale hokej měl jednu velkou kauzu, kdy vlastně ta společnost měla, byla vlastně i sponzorem, spoustu, spoustu kluků tam dali peníze, o ty peníze přišli a, a, mohli bychom se jako mluvit dál. A i to je podle mě potom úkol toho člověka ochránit, toho kluka od, od těchto jako vlivů, aby, aby nenaletěl s těma penězma. Nebo teď byla kauza s autama a podobnýma věcma, že jo? to jsou leasing opera. A kolem těch fotbalů se točí těchto lidí strašně, strašně moc. Oni by se podle mě primárně měli soustředit hlavně na ten fotbal a, a právě proto by měli mít někoho, komu jako můžou věřit a kdo se jim o tyhle věci jako opravdu postará. Od toho jste teď e, tady vy. Já vám popřeju hodně štěstí v téhle práci, protože vím, že není jednoduchá, protože se v tomhle prostředí pohybu spoustu let, ale předpokládám, že bude úspěšná a je potřebná. Já moc děkuji za pozvání i, i za tyhle si slova. Já myslím si, že, že je opravdu potřebná a věřím tomu, že, že že se nám povede e, pomoct co nejvíce jako sportovcům obecně, aby aby prostě po kariéře se mohli svobodně rozhodnout, co budou dělat a ne, nebudou se stát takový příklady, jako, jako se, o, o kterých čteme v novinách. Děkuji za návštěvu. Můj dnešní host, pan Roman Polom. Moc děkuju. Máme za sebou další díl u šáku. Nic dalšího už se nám do tohoto dílu nevejde. Ale nemusíte nějak litovat, protože už za týden tady budeme s dalším dílem. Tak se zatím mějte pěkně. A na sklade